Desítka. Tak, víte, že jsme tady na tom minule vedli diskuzi a vedli jsme diskuzi na pracovní zastupitelstvu. Rada města projednala a měla tam několik variant na výběr a doporučila zastupitelstvu vlastně učinit následující věc. Poplatek by byl 3 pásma. Pro ty, kteří nejsou jako občany visí nad labem, kteří tady nebydlí, ale mají tu nemovitost, kteří mají třeba nájemníky nebo takový, tak je tam návrh na 636 korun a pak všichni občani, kteří mají normálně tak, jako mají trvalý pobyt tady, tak by měli ti, kteří jsou v tom věku 6 až 70, by byl náklad, je tady návrh na 504 korun. A sleva pro děti do 6 let a důchodce na 70 let, tak ty by platili poplatek do výši 456 korun. Dávám tomu znovu diskuzi. Pan Grigor, pan Liška a pan Mináček. Já bych chtěl říct, že v podstatě nemám vůbec tak moc námitek proti tomu návrhu, co nakonec se jako přiklonila rada. Teď jsem tam teda čet, že potom hlediska finančního odboru, že by bylo dobrý ty první kategorie, to teda zaokrojit spíš na 660. Nemůžeme, ale nemůžeme. Na 636, já to vysvětlím, pak už jsme přes to, co smíme vybírat, protože tady to skutečně je ta úroveň toho, a 636 korun, že tam oni ty částky z nich divně, ale je to proto, aby se to dalo dělit v 12. A aby teda, když se mu vrací poplatek, tak aby se nevraceli 30 hodin. Takže jsem pro, prostě 630 nebo 660, to je jedno. Ale pokud jde o ty dvě kategorie, nechtěl bych říct výrazný, ale když se na to podíváte, tak prosím vás, pro ty osoby 670 let, v podstatě většinou ještě v aktivnějším věku, teda většina z nich, tak je nárůst 12% zhruba těch 500. A pro ty děti a důchodci, kteří si že ty kategorie jsme měli trošičku přeci zvýhodnit, tak jsou 15, čili tohle bych chtěl rád obrátit. Například osoby 6 až 70, 520 a děti a důchodci 430, což by bylo zvýšení u těch první kategorie o 15 a o děti a důchodci naopak jenom o 10. Ten poměr se mi nezdá dobré. Takže kolik nájemní část? Ne, pardon, já tady slyším jenom technickou a pak může přihlášený pan Eliška a pan Já jenom technicky vysvětlím, jak té věci došlo. Jo. Tím, že jsme hledali prostě ten násobek těch 12, tak jsme se snažili vždycky přiblížit co nejblíž tomu číslu, který jsme měli původně zaokrouhlený. A pak samozřejmě, tak jak říkáte, to beru tuhle výtku, že vlastně v té nejlevnější kategorie je ten nárůst obrácený, takže za sebe rovnou říkám, že se nebráním tomu, když dojde ještě k nějaký úpravě těch čísel, ale docela budu rád, i vzhledem k tomu, jak nás žádají úředníci z úřadu, aby prostě jsme zachovali ten násobek těch 12. Já říkám, nemusí to být 520, 430, ale chtěl bych to obrátit. Pani Polanová. Tak povídejte. Já jsem chtěla jenom říct, že to vůbec není pravda, že jsme chtěli tento násobek. My jsme naopak upozorňovali, aby to bylo jednoduché, když někdo přijde na pokladnu platit, aby se mu nevraceli 4 koruny a prostě, aby to bylo jednoduché. Práva majetku to tak nemá. Já jsem musíte o tom mezi sebou. Jednoduše. A málo více, jako vybírá peníze, než se vrací. Takže je potřeba, aby si to každý lehce uměl spočítat a že takhle to bude nakazit. Já bych si dovolil vás upozornit na ten odstavec, co je tam napsaný na té tabuli. Tam je napsáno, že Rada města nabídla tyhle částky, o kterých jste tady teď hovořili. V zápětí poté se píše, že s přihlédnutím na provoz pokladny navrhuje odbor správy majetku zaokrouhlit ty částky tak, jak je tam napsáno, s tím,
že v případě, že by docházelo k přistěhování, případně odstěhování dotyčných lidí v průběhu toho roku, tak by se ty částky hodnotily podle hodnot, které tam jsou napsané, to znamená nepatrně zvýšené, byly by to ty halířový, ale byly by do korun. A k tomu ty informace o těch 660 korunách. Tam je nahoře, že byste nalistovali o trošičku vejš, až k tomu prvnímu bodu, tam je poznámka, že podle výpočtu, který jsme upravili ještě s panem tajemníkem, se můžeme dostat na maximální částku 699 korun. Takže těch 660 se tam vejde. To je upravené až podají, že? No ale s panem tajemníkem tady jsme to do toho povídali. Tak. 690. A teď abych se vrátil k Petře a pak To je celá jiná situace. Takže já jsem teda, tak já budu mluvit o tom původním návrhu. Tam mně připadá absolutní disproporce, jak už tady bylo řečeno, že v podstatě ta snížená sazba, to navýšení odnese víc než je ta základní sazba, že to se mi nelíbí. A já vůbec nemám nic proti tomu na ty neobsazené nemovitosti a rekreační objekty, tam to klidně napálit, ale já tady mám připravený nějaký svůj vlastní návrh na ty částky, ale tak teď nevím, jestli... No tak dobře, tak já jsem navrhoval, aby tam nebyl taková disbalance v tom, tak mě vůbec nevadí ta 636 korunová sazba, tak lepší asi zaokrouhlit na 640, že jo? A potom bych teda tu sníženou, dejme tomu 430 a tu základní 490. Kolik to dělá ten rozdíl? Tak vlastně ta snížená je 390, že jo, takže... Dobře, ale jako celkově, tak o kolika se bavíme, o milionů, o kolika se bavíme? 300 000, 350, možná 400. Těch 4,5 milionů? Ne, 1000. Máš těch 4,5 milionů, který to stojí? No. Petře, pak byl pan Kopecký a pan Fajn. Tak, z začátku principiálně to víte, že si myslím, že prostě ty poplatky měly reflektovat skutečnou cenu toho, kolik to stojí, protože to prostě není podle mě investice. Další věc je potom, jak se s těma penězma nakládá dále a tak dále. První věc, která mě napadla, teďka zase, když jsem o tom přemýšlel, jak má dlouho ASA smlouvu s městem? No, můžeme jít vypovědět. Můžeme jít vypovědět, dobře. Kdo z města jednal o jakoby navýšení těch služeb, dejme tomu za stejný peníze třeba. No navýšení jakých služeb? No to, co pro nás dělá. Ale co chceš, aby navyšovali? No tak nám nebo o poskytnutí nějaký slevy. Jako oni drží cenu, pokud si pamatuju, 2 nebo 3 roky zavisím stejnou, tam žádnému navýšení nedocházelo, takže... No to věřím, ale tak jako... Tak, jestliže jako my máme neučit, ale máme tam výpovědní účtu nějaká izlamy, nevím. No tak by možná stálo to taky oslovit třeba jiný firmy, jakoby, jak nějakým způsobem, já nevím, jak třeba by dokázal nevědět nižší cenu, než nabízí ASA, jak je to dlouho ASA už? Dlouho, ne, 2 roky. No ne, tam, ale jasně, ale vysoutěžená je 2 roky, protože předtím tam byly ty tanečky 2,5 roční, kdy jsme to najímali pořád, že jo? No dobře, tak jako jestli třeba by neměla být taky strategie taková, prostě o tom uvažovat, že se nepodepíše smlouva neurčitou, ale bude se to prostě tlačit k tomu, že buď teda bude smlouva neurčitou a bude se tam jednat o cenách každý rok, anebo prostě se bude... Ale tak jako říkám, ceny jsou z toho roku 2, já nevím, když jsme to soutěžili. Já to chápu, ale konkurenční prostředí je schopný ty ceny strážet, že jo? Pokud někomu něco dáte na dobu neurčitou, tak jasně, že se nemusí snažit, aby nabízel. Ne, pokud naopak si myslím, že ta smlouva ti dává daleko větší volnost, protože pokud to službu nejseš spokojený, tak můžeš okamžitě vypovědět. A máš tam nějakou výpovědní lhůtu a pak uděláš soutěž.
Jestli chcete soutěž na odpady dělat znova, odhlasujte to, ale pak já někoho z vás nerád pověřím, abyste to udělali, já už tímto druhý projekt nechci. Fakt ne, a za současného zákona o zadávání veřejných zakázek už vůbec ne. To vám říkám tady otevřeně. Ale pokud se toho někdo chcete ujmout, jsem klidně pro. Ale já za sebe říkám, že já nemám důvod a nemám stížnosti na vývoz popelnic. Cena se drží ve stejné hladině, nehlasovali jsme o žádným navyšování, co si pamatuju. A představa, že budeme procházet 3 roky veřejnou soutěží na odpady, mě fakt děsí, to říkám na sebe. Dobře, já jsem se chtěl zeptat tady města, jestli se tomuhle tomu jako něco dělalo nějaký roky nebo ne, jestli existuje nějaké řešení prostě. Každý rok se schvaluje ten ceny, vždycky nějaký navýšení. Co? No, pardon, musím. Řeší se popelnice, řeší si vždycky. Popelnice se jako vlastně neřeší, protože popelnice jedou podle vysoutěžení z toho roku 2000, já nevím, které je to, fakt to neřeknu. A to takhle... A navýšení tam není, že jo? A v té smlouvě takové není nebude navýšení? Tížko, oni můžou požádat, ale já si nepamatuju, že za výsek nároby jediný, co se nám stane příští rok, a to se stane určitě, je to, že se má zvednout ten zákonný poplatek, nebo příští rok ještě ne, ale od roku 2014 tuším se má zvednout zákonný poplatek za skládku. A to samozřejmě přijde promítnutý do té ceny, ale to je správný poplatek, takže ten musí platit všichni. A teda, já jsem si hledal města přibližně stejně velký, jako jsme my. Tak třeba tým na Vltava už dlouhodobě drží 660. Pak tady mám Červený Kostelec, když jsem nepochopil, že tam je 2000 korun při četnosti jednou týdně jeden kus popelnice a jednoho poplatníka. Tomu přišlo, tam asi mají problém. Mně jde o to, aby se vykryly náklady, prostě, který to stojí město a s těma poplatkama. Já bych chtěl navrhnout zase to ještě, aby se ty měsíce nešly ty sazby dětí, důchodci a tak dále, tak podle mě, pokud jsou třeba starší osoby a tak dále, tak vyprodukují méně odpadu, že jo? To znamená, podle mě, no ale tak prostě podle mě by to mělo být tak, je to jedno, ale podle mě by to mělo být spíš tak, produkuju hodně odpadu, tak platím víc peněz. To znamená, jako abych spíš navrhl řešit četnost svozu. To znamená, že by byla možnost si třeba nechat odvážet popelnici jednou týdně a jednou za 14 dní prostě. To ale znamená změnit kompletně celý systém, protože tenhle ten systém je systém Milovicí, teoreticky si tu věc volit můžeš a tam to nejde za tou osobou, ale za každý. Co se stává, ale jde to jakoby za tou popelnicí. Co se v tom systému běžně stává? Každý systém má své výhody a nevýhody. Výhodou toho systému je, že nejseš omezený ani tou 1000 korunou, to znamená, nemáš tam omezení ve výši toho poplatku, protože se to řídí jiným zákonem. Většinou nevýhodou tohoto systému, který proto jako ty menší města se přiklonily k tomuhle, je, že ten systém znamená jednu věc, že většina obyvatel si pak pronajme tu nejmenší možnou popelnici s tou nejdelší možnou vývozní dobou a hází to všude možné. Fakt ty zkušenosti jsou ty věci. Bohužel musím říct, že to tak je. A ten systém v tu chvíli jakoby nepostihuje úplně všechny ty lidi a ještě tam nelze nějak moc jako zakotvit tu povinnost si myslím jako, a to ale jak je to tam s tím zakotvením, že musíš mít popelnici u baráku. Protože v tomhle systému je to jasný. Je udělaný ten. Pamatuju si, když Standa Svoboda to tady 2 roky tvořil, protože jsme všechny ty lidi, než se to prostě to. A opravdu máme tu zkušenost, říkají to i ty lidi města, že je tam tak dobrá zkušenost, že si vezmou malou nádobu, na dlouhou dobu, aby ušetřili, a pak se to prostě povoluje to jako za sebe. Ale ten systém už ne, ale znamená to úplně jako překopat tu vyhlášku, změnit to podle toho jiného zákona, protože jedno se dělá podle zákona o odpadech a to druhý z hlavy opravdu teďka neřeknu. Ale když se podíváš, tak systém toho druhého typu mají Milovice. Dobře, ale tak jako tam je možný, že já přijdu z bytu, ve který mám nahlašený ty osoby a zažádám si o jednu popelnici malou, jo. Kterou budu vyvážet jednou za měsíc. Protože ty to nemůžeš ty lidi jinak jak donutit. U nás to máš stanovený tak, že do 3 osob 120 litrová popelnice, nad 4, ale tam v tom systému tyhle ty věci stanou, protože ty říkáš, jasně, ale ty neučili, ty si sám řekl, že chceš, aby si to ty lidi učili, že jestli budou ano, ale popelnice, jako to by se zase odvíjelo, to se poptat, jak to funguje jinde, že to je celý. Ale já si myslím, že ten systém opravdu spěje fakt k těmhle věcem. Bohužel jako
můj názor, někde to funguje, tak nevím, já jsem Nevíš, jak to tam je celý ještě, jak to mají se sběrným dvorem, jak to mají se separovaným sběrem, jak to je, co ta částka postihuje, nebo to takhle, když řekneš jedno číslo. Ale jako, ne, já bych to já jenom jsem tomu chtěl říct, že ten systém samozřejmě v jádru možné je, ale znamená to kompletně změnit tu legislativu. Jo? To jsem chtěl vědět. A pak Petr, já ještě teda takovýto doplnění, když už se o tom bavíme. Tenhle ten zákon vznikal nejenom kvůli tomu, že vznikaly různý černé skládky, když byly takové ty známky na popelnice a podobně. Pokud je o tu četnost vozu, tak to má ještě jedno negativum, že spousta lidí si potom dělá svou světlou za měsíc a podobně. Si vážuje v popelnici bodel všeho druhu a smrdí to prostě na kilometry daleko. Jo. Takže protože ten odpad v tom je. Každý ten systém má nějaké svoje pro a proti. Tenhle ten systém do jisté míry eliminuje černé skládky, do jisté míry eliminuje to, že prostě popelnice pochodují už pomalu po ulici. Na druhou stranu zase svým způsobem prostě nemůže si člověk učit podle toho, kolik skutečně odpadu vyprodukuje, tak podle toho platí. To je prostě fakt. to určitě na vás vidím. Když se vrátím teda k těm, já za sebe říkám, že v této chvíli si myslím, že je rozumí zůstat aspoň minimálně pro ten příští rok prostě v systému tohle a pak se můžeme bavit o tom, jestli budeme chtít něco měnit nebo ne. Ale pokud jde o ty informace, které jsem tady slyšel, tak si myslím, že bychom měli, nebo já navrhnu teda v tom případě přece jenom trošku změn ještě těch sazbách těch poplatků. Pokud jde o ten základní poplatek, ten se tady platí za neobsazené nemovitosti, rekreační objekty. Neobsazenou nemovitosti je nemovitost, kde prostě není nikdo trvale hlášen, přestože tam kolikrát byly třeba 3 nebo 4 osoby. A ty lidi tady produkují odpad a dneska platí poplatek za jednu osobu, jako každý jiný, přestože jsou tam právě 3 nebo 4. A v tomto případě stejně tak jako rekreační zařízení, když jsou prostě na řeholce lidi na chatě od jara do podzimu, tak tady stráví skoro 3/4 roku a jich tam taky počet několikrát hodně. Takže bych se bál platí 400 pade, takže bych se vůbec nebránil tomu, aby ty neobsazené nemovitosti a rekreační objekty byly na tom stropě 699 korun. A pak, když teda jako nás úřad navádá k tomu, aby jsme ty další částky zaokrouhlili, tak v tom případě navrhuji, aby osoby 6 až 70 let byly 500 korun a aby jsme neměli ten nárůst zase tak markantní v té ještě levnější kategorii, tak tam ať je to 440 korun. Tak si myslím, že to jsou částky nějak zaokrouhlené a nějaké zvýšení tam je. Proč nejsem zastánce toho, byť se to může zdát spravedlivé, aby to město nedotovalo, aby se prostě ty náklady na ty odpady hradily v plné výši okamžitě. Teď je prostě ten důvod je jednoduchý. Prostě žijeme v době, kdy je nějaká hospodářská krize, lidem se platy nezvyšují reální mzdy, zatímco všude, kam se podíváme, tak se prostě všechno zvyšuje, všechno se zdražuje a jak se říká, 100krát nic umoří osla, takže sice to zvýšení nám může připadat na první pohled jako nepatrné, 50 korun pro 3členovou rodinu 200 korun, ale je pravda, že se zvyšuje úplně všechno, takže z tohoto důvodu já nejsem zastánce nějakého vysloveně radikálního zvýšení. Pro mě je docela výhodou toho návrhu, že se prostě více spoplatí právě ti nenahlášení majitelé různých rekreačních objektů, těch nemovitostí, zatímco u těch ostatních kategorií to navýšení bude relativně symbolicky nebo méně bolestný. Tak, z strany všechno. Tak já bych chtěl tomu říct ještě něco jiného, než tady zaznělo. Z mého pohledu jsou podstatný následující čísla. Skutečný počet poplatníků 8667, to je počet obyvatel ve městě, a pak ty náklady, které jsou ze zákona spoplatnitelné, a to je 4 205 000. A když si vydělíme tyhle ty čísla, tak nám vyjde poplatek na hlavu, že je 485 korun. A já nesouhlasím s tím, že bychom měli odcházet od tohohle systému. Ta debata tady byla, i když v té době, kdy se to v parlamentu projednával ten zákon, já jsem pro něj nebyl, ale dneska musím říct, že v zásadě
to, že si můžou města vybrat asi 3 možnosti, jak to řešit, že je dobře a já bych nerad, aby jsme měnili ty věci rychle. Tady to nějak už asi 10 let funguje, lidi si na to zvykli a zásadní problém toho systému, který se logicky všem jako liberálům líbí, že prostě každý si platí to, co má, vyprodukuje, to je, jako ono to hrozně dobře zní, ale realizovat to je extrémně obtížný, protože prostě ta firma, která to provozuje, není schopná prostě říct, dobře, tak mám tady 300 lidí, kteří budou jezdit jednou týdně, pak tady mám 1500 lidí, kteří dvakrát do měsíce a prostě a budou jezdit s kukačkou po jednotlivých adresách a schánět, kdo si co objednal. To prostě, pokud máme kolektivní systém, ve výsledku i ty firmy ke konci, když jsme to ještě takhle provozovali v tom starém systému, tak ta firma nakonec řekla, ne, jsou 2 základní cykly a podle nich se sváží. A nakonec nechtěla ani ty 2 cykly. Jo. Takže na straně té nabídky ta firma ve skutečnosti prostě to nenabídne, že by každá domácnost měla svoz podle toho, co si přeje. Jo, respektive pak by to muselo být vyloženě řešený tak, že každý má svoji smlouvu a svoji firmu a sám si to nějak likviduje a město do toho nemá vůbec co říct. Ale my jsme v tomhletom kolektivním systému, který má svoji nevýhodu, že nás jakoby omezuje, ale ve výsledku je levnější pro ty lidi. Jo. A to, že to máme relativně levný, si myslím, že je dobře, až neměli bychom tady vůbec ani v té zprávě uvádět ty další náklady. To jsou věci, které prostě nejsou prostě ze zákona spoplatnitelné, to je naše rozhodnutí, že děláme kontejnery, ne lidí. Separační růd máme nařízený zákonem v pořádku, ale není ani ze zákona stanoveno, že jeho náklady jsou spoplatnitelné. Takže já bych prostě vycházel z toho spoplatnitelného a dneska vybíráme nějakých 3,5 milionu a náklady máme 4 205 000. Pokud uděláme tohle zvýšení té varianty 2, tak je tam asi 400 000 nárůst a blížíme se k tomu, k těm skutečným nákladům, protože nám tam potom chybí těch asi 300 neplatičů, kteří jsou na radnici a pak nám tam chybí asi 150 nebo kolik dneska lidí na zámku, kteří jsou svobozeni. Takže já si myslím, že bychom měli jít. Ta varianta číslo 2 mně se zdá jako základ rozumná, ale já bych ji snížil. A myslím si, že prostě to, co říká pan kolega Vinařík, že to by se mě líbilo. Já bych bylo 430, 490 a tam to bych nedával na 690, bych nechal někde na těch 630, jo, nebo něco takového, ale prostě ve výsledku tyhle 3 sazby dají zhruba průměr někde kolem těch 480, což je ten skutečný náklad na občana. Jo. A víc než tohle bych nedával, protože prostě už teď jsme, ten návrh je dneska někde na 14-15% navýšení oproti současnému stavu, což se mi zdá taky vzhledem k situaci, která je moc, já jsem to trošku snížil. A ještě poslední věc, minule jsem tady říkal, že nějaké to motivování na tu separaci, pak mě někteří lidi k tomu něco i napsali, některé města to taky řeší různým způsobem a motivují lidi. A to bych docela rád, abyste v radě probrali tu otázku těch prodeje toho odpadu, který je prodatelný dál. Jestli ty smlouvy, které dneska máme s Ekokomem, nebo jak se to jmenuje, jestli jsou, protože těch firm je dneska víc už. A jestli prostě není možný z toho odpadu, který separujeme a který se vybere v tom separačním dvoře, dostat vyšší příjem. Protože v tom systému máme i příjem za tu separaci a samozřejmě tam já jsem četl situaci někde v Nový Pace a tam to mají vloženě udělaný tak, že lidi budou k tomu, aby co nejvíc separovali, protože
za ten separovaný sběr dostanou do kasy nějaký příjem, zatímco za ten neseparovaný jenom něco platí. Že? To je jenom platba. Když nějakým způsobem, a vymyslel to já jsem to navrhoval nějakým způsobem, ale většina moc pro to značená není, jak nutit lidi, ale je potřeba si uvědomit tuhletu věc. Jo? Ten odpad, který se dá do těch separačních kontejnerů nebo do separačního dvora, se dá nějak dál zpeněžit. A no ale některé se dá zpeněžit. No jasně, ale ten odpad, který dáme všichni do popelnice, ten už nám za něj nikdo nezaplatí, naopak za něj musí všichni zaplatit. Jo? A proto je logický, že pro obec by bylo výhodné, aby jsme nějakou motivaci k tomu, aby lidi víc separovali, udělali. Já nevím, jakým způsobem to udělat, ale pobavme se o tom v průběhu příštího roku a třeba i by stálo za to projednat v radě, jestli ty firmy, které to vykupují, jestli se nedá udělat nějaká soutěž, jestli by nám někdo nedal víc nebo podobně. Jo. Takže to je z mé strany všechno. Takže já navrhuji zhruba 630, 490 a 430. Já jsem chtěl říct, že jednu věc, že vlastně antimonopolní úřad, myslím, že dneska nebo to bylo v pátek, udělal právě pokutu několika firmám, který právě svážejí ten odpad, a to je z toho důvodu, že zjistil, že se vlastně ty firmy mezi sebou domlouvají. Takže tady prostě těch firm je pár a u těch výběrových řízení oni opravdu jako dělají to, že se prostě dohodnou, kdo kde vyhraje. Takže ty ceny jsou jako víceméně, vypadají, že se jako nehejbou, ale je to způsobený jako tímhletím, že ten trh v podstatě není. Další věc, co se týče toho separování, tak já třeba, jako my bydlíme vlastně kousek, že od školy, jsou tam ty věžáky a běžně se stává to, že tam prostě ty kontejnery jsou úplně plný. A vlastně ty lidi to nemají kam odníst, tak to odnesou domů nebo to někde vyhodí a ono nejde o to jenom, že se to dá prodat. Ono i vlastně tím se sníží jakoby množství toho odpadu, který potom je v těch separačních nádobách. Že jo. Další věc, ono se jako dá separovat nejenom jako třeba papír a sklo, ale já si myslím, že třeba v těch panelácích musí být strašná spousta odpadů, vlastně, který se dá kompostovat. Jo, a jsou i dneska metody, kdy oni vlastně do toho k těm panelákům postaví kompostovatelné nádoby a zajímavý je, že v Čechách ty lidi jsou poměrně uvědomělí, že vlastně my třídíme velmi dobře, takže si dovedu představit, že ty lidi by tyhle ty odpadky neházeli do koše a dávali ho na nějaký kompost a ten se dal potom využít dál. A poslední věc, já jsem pro zvýšení těch poplatků, co to jde, protože si myslím, že když se to jednou zvýší, tak ty lidi budou jako chvíli naštvaný, ale prostě odezní to a pak to může klidně pár let jako zůstat tak, jak to je. Jo. A myslím si, že to má smysl. Já si teďka můžu, protože Petr Pročák může hrát ještě Petr Eliška před váma, pak tam Sedláček. Jak mi to vznikne přijde? Já bych chtěl ještě tady navázat v tom, že já si myslím, že bychom měli do těch poplatků jakoby pro sebe zahrnovat samozřejmě i provoz separačního dvoru, protože to sice 480 to pokrývá, to je pravda, skutečný, ale to je svoz popelnice a kontejnerů. Já si myslím, že prostě ten separační dvůr slouží lidem, to znamená, že je úplně stejně to se nakládání odpadů pro mě. Já bych s tebou souhlasil, ale zákon to neumožňuje. No ale tak umožňuje v rámci těch poplatků, jasně, protože tam se to rozděluje do dvou složek. No ale my máme možnost dát na 660, že jo, 699, jakoby. Jo, a protože teďka když si to spočítám já, nějakých 4 miliony, kolik 205, plus kolik, plus třeba půl milionu je separační dvůr. No dobře, ale když to vezmeš tímhle způsobem, tak by si zase do toho musel odečítat výnosy. Dobře, tak odešlo výnosy, což je 800 000. 700 000 myslím příjem z separovaného sběru a 100 nebo 200 000 je příjem z nějakého tam něco. To vychází na 6 milionů asi 400, když to vydělám. Tak by si do toho spravedlivě měl ještě napočítat ten separovaný sběr. Dobře, tak jsem, ale teď jsem na 740 bez započítání separovaného sbora, že jsem stejně na 700 třeba. Takže tohle je jako pro mě, že to reflektuje to, kolik opravdu ty lidi odpadů vyprodukují a že se to pokrátí. A taky si myslím teda, že je lepší udělat skokově najednou, než prostě to dávat takhle po částce na vodu. Tak
pokud si pamatuju, tak poplatek za odpady jsme naposledy zmizeli tuším v roce 2007 nebo 2008, od té doby si myslím, že je konstantní. A tenkrát se tuším zmizel taky o nějakou 50, nevím, nepamatuju si. No, protože tam to bylo zase, se pak bude to muselo slodávat do zahraničí. Pan Sedlář. Pokud chcete zvětšit množství civilního odpadu, tak je potřeba snížit docházkovou vzdálenost k těm nádobám na separovaný sběr. Aby lidi sbírali nebo vytříďovali biologický odpad, tak by bylo potřeba, aby každý, tak jako má popelnici na pevnej nebo druhej komunální odpad, tak aby měl na bioodpad. Ale ten bioodpad musí být svážený třeba taky za 14 dní, ale v tom mezidobí, co je ten pevný odpad svážený. A ta cena by musela být zahrnutá jednotné ceně poplatku za odpadu. Když to necháte na dobrovolnosti a řeknete, tak 500 budete platit za svůj komunální a když si zaplatíte dalších 500, tak vám odvezeme i bioodpad, tak ty lidi na to nebudou slyšet. No, my jsme to loni zkusili, víte, že ten systém se tu rozběh. Já jako těch lidí nebudu říkat, že je nějak strašně moc, je tam kolem 60 v tom systému. Já tu popelnici na bioodpad mám, jsem s tím moc spokojený, protože zkrátka dobře. Zjistil jsem, asi možná ke své lenosti, mám ten komposter tam ještě pořád, ale neumím to. Přiznám se k tomu, nevylezeli z toho do leta týdna. Takže ta situace pro mě je jednodušší, teď to dělá děda, tomu to jde, je šikovnější na to. Ne, ale opravdu jo, mě ta popelnice, když ta nabídka přišla, je to ryze prostě komerční nabídka, ale mám tu popelnici a vlastně jeden týden vydávám tu černou, normálním odpadem, druhý týden dělám tamtu. Já se přiznám, že jsem spokojený. Pravdou je, že za tu popelnici, za to svozové období dám asi 700 korun, co stojí paní Šťastná nějak tak. Ale jako pro mě to je jako strašně dobrá služba, že mám malý pozemek, není z toho moc, takže mi to tak stačí. A zase ale vím, že třeba dělá vedle, radši má ten komposter a normální kompost, protože on to použije tím, že pracuje. A jako takže ono asi ty lidi některý nedoučí, že oni si to sami používají. Ale jak ještě říkal pan, toužím s těma komunitníma kompostérama. Já to tak beru, protože to tak říkám, že jsou to ty velký před ty. Tak jako tam vím, že když jsme se o tom kdysi bavili, protože když jsme tady dělali akci sleva pro lidi na ty normální, bavili jsme se i o čemu. A pravdou teda je, že největší problém byl, ne, že by ty lidi z toho baráku nebyli uvědoměni, že se to nějakým způsobem musí začít, aby se to zamykalo, protože tam jinak jde okolo a nagle tam kdo jde co. A tomu zase ty lidi někteří nemají od toho klíč a už je to všechno složitější a je to na delší dobu. A teda byl bych rád, jsem totiž nezjistil ještě do dneška město, opravdu ne, možná, že máte o tom lepší povědomí, jestli už to někde funguje, jako už to mají zkušenost. Protože druhá věc, která ještě v této věci funguje, ale je vyzkoušená na malé vesnici, co se týká separování odpadů, je to, že dostanete pytel s čárovým kódem na každou komoditu. A teď je otázka, jak zabezpečíte ten svoz. Buď to hodíte před barák v tom pytli, podle čárový skóru se řekne, je to Havelka, je to Oswald, je to Toužín. A když takhle třídíte a vytřídíte nějaký počet, tak dostáváte slevu na poplatku. Druhá varianta, o které je to docela složitý, ale je to vyzkoušení na vesnici 700. Napadlo nás, bude se to házet do toho hnízda. Jenomže to jsem zase říkal, že budou takový lidi, kteří pak budou ty vaše pytle trhat a budou si to cpát do svých. To je vždycky to, že narazíte na ten problém, jako, že ty lidi si to uspůsobí k tomu svýmu. No, já bych chtěl říct, že ono se tohleto se jako hodně právě rychle vyvíjí, jo? Že třeba já jsem zjistil, že teďka se vyrábí jako normálně panely jako tetrapakový, jak jsou prostě sádrokartony, tak teďka se ve velkým dělají tetrapakový panely. A normálně prostě ty stavební firmy to berou po kamionech, nedá se to v podstatě pořádně už jednoduše jako i zhánět. A zrovna, že jo, ten prostě ta nádoba na ty tetrapaky není problém. A velmi dobře se to dá prodat, protože ty prostě už na to je jako odbyt, že jo. Takže jsem chtěl jenom říct, že by bylo dobrý, jako, já to taky nevím, že se tím jako nezabývám, ale myslím si, že prostě vzhledem k tomu, jak se to rychle vyvíjí, tak zrovna tato oblast jako je zajímavá v tom, že se dá zjistit v těch městech, kde to jak funguje a vybrat prostě to řešení, kde s tím městem jsou spokojení a kde na tom vydělají, že jo.
Takhle, tetrapaky u nás vlastně, pokud to vím, jestli tam není nalepený, je možný hodit do těch nádobů na plast, protože oni stejně na 3 tisíc. A postupně to zavádíme. Tam je trošičku problém s tím, že těch tetrapaků je opravdu relativně oproti těm plastovým láhvím málo. A my jsme přemýšleli, že když dáme malou popelnici, tak nám říkali, že jim ji ukradnou prostě. Jo, když je to 120 nebo 240 a není přišroubovaná pořádně, tak ji ukradnou. A když je to ten velký kontejner, tak jenom, jak jsou to většinou ty džusy, mlíka a šťávy, tak jak ten svoz není tak častý, tak zase to dělá tenhle problém. Já to nevím, jo, jenom jsem chtěl říct, že si myslím, že je to dobrý. Ne, ale já jsem myslel ten komposter. No komposter taky, jo, to jsem říkal o tom kompostu, že si myslím, že to má taky smysl, protože vlastně to se taky dá využít znova, jo, a to nemusí to využívat třeba znova, já nevím, nějaká firma, ale může to i město využít tomu, že jak prostě má ty zahradnické firmy. Tak my to máme, když do toho skočím, my dneska máme vlastně to nastavení tak, že veškerý ten materiál se nám sváží na šibách, že se z toho udělá buď to štěpek, nebo zpátky něco a vracíme si to zpátky do města. To dneska jako pro nás funkční je, aspoň z větší části. I když teďka je pravda, že jsme narazili na firmu Dřevošrot, která zase jako ve velkým nám udělá kácení těch porostů a bere si tu hmotu, protože to je ta jako cena za to, ale my máme zase vyčištěný ty věci a oni z toho dělají tu štěpku nebo něco na to topení. Tak. Máte ještě někdo do diskuze k tomuhle bodu? Pokud nemá, pan Gregor. Já jenom teda tu technickou, já nevím, s tím souhlasil, ale pokud ty kategorie, tyhle dvě, dostanou navýšení stejný, což tady jsou 2 návrhy. Já si myslím, že je tam, že návrhy přečteme, jako že budeme o tom hlasovat. Tak to máte 40 nebo 50 korun obuje, tak já si myslím, že by tam ten rozdíl měl být. Já nebojuju za kategorii důchodci, tam ještě nejsem. Děti taky ne, jo. Takže já si budu že nemám taky nic samozřejmě, který vybíral, ale tak jaký byly, hele, tak bychom měli asi hlasovat o tom poplatku. Můžu teda jako, protože paní místostarostka to má napsaný a jinak jenom, no ale Petr taky ještě měl nějaký, ne? Eliška. Já nevím, jestli ho máme. Tak, jeden návrh, když si to přihlasnili. Jeden návrh je návrh rady, že jo, to bylo těch, tak jak je tam nastavený, pak co jaký. No ale počkejte, která to je? To je ta z 8 nebo z 636. Varianta rady je 636, 504 a 456. To je to, co je tady v usnesení. Tak, a pak jsou nějaký jiný návrhy. Měl tady 699 rekreační objekty, 506 až 70 a 440 dětí důchodci. Jinak měl 630 rekreační, jestli jsem to dobře znamená, 496 až 70 a 430 dětí důchodci. A Petr jsem nezaznamenal. 660 pro všech, nebo to nejvyšší? Ještě Jarda. Já mám 699, prostě v plný výši. Pro všechny? Jo. Bez slevy? Jo. No nebo tak si to a nebude se vracet, ještě má návrh. Takže já ten svůj původní návrh trošku teda ještě upravuju, takže tu pro neobydlený a pro rekreační na 690 a tam tohle teda mýho původního, takže 490 a 430. Mě velký nevadí a měl jsem návrh 660, ale nevadí, to je větší. Ale tam to bych opravdu rád tu relaci zachoval, čili já jsem měl návrh 520, 430. 520, 430. Tam ten mi nevadí. Počkat, ještě Řekněte ještě 520 a 430, říká to, vrchní prostě to je 520 a 430. Ne, 520 a 430. A je to navýšení 15 a 10%. Já teď ne k těm konkrétním částkách té proceduře hlasování. No. Tady máme 2 možnosti. Buď to budeme brát jednotlivý návrhy jako celky a půjdeme asi od nejvyššího směrem dolů. A nebo prostě bychom mohli to udělat ještě, že budeme zvlášť hlasovat každou kategorii. Já
Já to zjednoduším. Protože já myslím, že možná totiž může to být spíš po těch kategoriích lepší. Já to teda ještě trošku zjednoduším, protože já ten svůj návrh stáhnu a říkám, to je návrh 699, 500, 440 a rovnou říkám, že podpořím návrh pana ne. Nemůžu mu přijít na jméno pana Jardy prostě. Pana Jardy, já jsem zjela. Pana Jardy Minaříka, jo? Ale je fakt, že takhle. Nejnižší návrh, helejte, já si myslím, že po těch kategoriích je to docela rozumně, aby nám něco prošlo. Evidentně jsem tady cítil, že jako ty lidi, kteří tam, no protože to rada vymyslela dobře, protože je to hezky vymyšlené, já jsem to už pochválil. Já jsem na té radě totiž nebyl, tak musím pochválit. Ale chtěl jsem říct, že si myslím, že tam jako ten cíl je zjevný. Tam, kde nikdo nebydlí a pronajímá to a má tam třeba 4 lidi, tak z něj dostat co nejvíc peněz, protože on ty lidi na ty popelnice přihlašovat nemusí. Tam si myslím, že ten návrh je jednoznačný a kolik je teda tam ta maximální částka, pane tajemníku? 699, takže těch 690. A jaký jsou návrhy? Než se domluvme o té proceduře hlasování, já bych doporučil opravdu po těch kategoriích začít od zhora a ke každé kategorii říct ty návrhy a odhlasovat to a výsledek nám vyleze nějaký. Tak jaký jsou návrhy na naší kategorii je teďka 690 nejvíc. Co to bylo? 699 ne. No, to je 699. 699 a jinak pak byly 690. Já jsem dal 630. A ty 630. A 600. Ne, já už nekávám hlasovat, protože se jinak nikam nedostane. Myslím si, že jako 699 je pěkný, ale bude se to blbě počítat, takže 690 je rozumně. 696 je dělí 12. A to oni nechtějí ty drobný. Nám teďka řekli, že to přece jenom tě zakoupili na aspoň na 10. 690. Tak, kdo je pro 690? Máme to rekreační objekty a... 11. Poprosím ty ruce ještě nahoře, pan Sedláček, pan Oswald, pan Gregor, pan Liška, pan Černohorský. Kdo je proti, abych to dokončil? Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, pan... Promiň, Kořista. Děkuju. Tak, teď máme návrh v tom klasickém rozmezí, to znamená 6 až 70 let. A to máme tady jednou 520, to je pan Gregor. Petr zase je první. 690 budu brát teďka, Petře, jo? Pan Gregor má 520. 490 má. To jsem říkal já. 430 to je... U těch drobných, teď jsme u dospělé. 490 to je já a Minařík a rada měla 500. 504, já bych měl ve 600 ještě. Takže mám teďka návrhy, když, hele, návrh rady vynecháme v tuhle chvíli, protože 504 to oni nechtějí, tak to necháme a má 690, 600, 520, 490. Ještě je tu někdo nějaký návrh? Není. Tak, 690, to je pro 1, 2, pan Eliška, kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Poprosím ty ruce, pan Kořista, pan Sedláček. Pardon, tak těch rukou mám víc teďka. Můžeš jenom proti? Proti. Můžete opakuju hlasování. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A ještě ty ruce pan Sedláček, pan Kořista, paní Klubková, pan Oswald, pan Gregor. A kdo se zdržel? Kdo se zdržel? On nehlasoval. Zdržel, jeden. Děkuju, pan Černohorský. Máme. Pak je tady návrh 6C. Tak kdo je pro? 1, 2, 3. Pan Eliška, pan Černohorský. Kdo je proti?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, pan Sedláček, pan Kořista, pan Osval, pan Gregor a Kolková. Kdo se zdržel? Nikdo, vychází nám to? Tak, a teď je 520. Kdo je pro? Tak máme ještě jako? 520 a pak je 490. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ale ono to takhle víc nakonec. Pan Sedláček, pan Osval, pan Gregor, pan Eliška a pan Kulková. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5. Pan Kořista. Kdo se zdržel? 1, 2, 3. Tak a 490, na akci do nějaký zvýšení bylo. Moment, je to teda nevychází. Teď mi to vychází na 13 a já jsem teda napočítala pro 8, tak jestli byste to mohli zopakovat. Tak je, jo, pardon, tak to byl pro ještě jedno. Ale za co jste to věc? Tak je ještě jenom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak jo. 520. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5. A kdo se zdržel? 1. Kolik jsou to výška? 450 byla původně. A teďka máme tu kategorii a tam jsou jaký teda návrhy. 690 píšu, jo? 445, Petr Kopecký, ale ten pak řekl, že se přiklání k Jardovi a ten měl 430. Takže máme 690 a 430. 430 a 690, ostatní Ještě něco? 450. 450. Tak dobře, tak mám 3. Kdo je pro 690? Kdo je pro 690? Navrhuji a pak kdo je proti? 1, 2, prošlo, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Můžu ještě ty ruce? Pan Sedláček, pan Kořista, paní Klousková, pan Černohorský, pan Gregor, pan Osval a kdo se zdržel, to nevychází. A pro byl jenom jeden, to znamená, ještě jednou, pro byl Petr a kdo byl proti. Všichni ostatní, teda nepoštědil jsem nikoho, tak jo, tak je to 12. Děkuju. Dneska mi ty počty moc nejde. Tak, a teď máme 450. Kdo je pro? 450. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teď to počítám dobře. A to je pan Osval, pan Liška, pan Černovský a pan Gurka 7. Kdo je proti? 1, 2, 3, pan Sedláček, pan Gregor. Tak pozor, tak kdo je proti? Ještě jednou ruce. 1, 2, 3, 4, 5. Pan Sedláček, kdo se zdržel? 2, pan Kořista a pan... To je pro 430. To už něco udělalo. Co, Petře? Já nejsem pro 430. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No takhle, pokud vám zůstane 390. Protože jiný návrh už není. Tak se právě můžeme kdykoliv pro to jinak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, pan Sedláček, pan Gregor, pan 8. Kdo je proti? Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, 5. A to nevychází. Nevychází mi to, nikdo se vychází. Kdo byl pro, protože je to zase 13. Ještě jednou, ne pro, kdo byl. Pro 430. Tak, 1,
Tak počkejte, to bylo zase jinak. Kdo byl pro 400? Pro 430 je kdo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pan Sedláček, pan Kozista, pan Gregor a pan Černohorský jsem viděl. Pana Osvalda jsem neviděl. Já ještě tak to pokračuju. Kdo byl proti a kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, pan Eliška, pan Louková a pan Osvald. Děkuju. Takže abych to zkonstatoval, ceny poplatku jsou 690 pro ty rekreační habitat, 520 pro dospělí a 430 sleva. To znamená pro děti a to. Děkuji. Můžeme někdo říct teda... Říkáme. Můžeme někdo říct teda, jako kolik je to dohromady? Víte to? Nevím, protože ty návrhy vyšly až teď. To je docela jako bude to směr, tak do rozpočtu nasadíme nějaký zdroj, co se jako sloupá, pak uvidíme, jak se bude plnit rozpočet, tak prostě uvidíme. Ale myslím, že to počítejte, když budeš počítat, co jsme na půl tisíce poplatníků, tak tuším, že 75%, jak to tam je, 77% spadá do té kategorie 520, 20% spadá do té kategorie. O to prý spočítá. Možná pan vedoucí. Spočítá, že to nemá kalkulačku, to máte vy a ten návrh bych viděl tak, že jako to snad musíte tam zmašknout, že tam máte těch 653 je ta dětí, 1270 důchodců, což je dohromady, jsme počítali 1923, kteří jsou kalkulovaní tou nejnižší sazbou, tedy těch 430 korun. 6644 je těch, kteří jsou kalkulovaní tou těch 520 a ty další je 590 je tou nejnižší cifrou. Kolik jste říkal? To poslední číslo? 590? Zhruba 590. 600 v podstatě. 690. 690. No. Jsou typicky, které jsou přihlášené na těch je to okolo 400. Tak já bych pokračoval, jo, děkuju. Teď máme... Návrh. Teď je návrh sportovní a kulturní a sociální na přeložení finančního zbytku do zbytku hazardních her a loterií. Říkám to dobře. A bod je to číslo 15 v tom programu. Tak. To je vlastně to je z minula zpráva, co jste měli dostat minulé v rámci té diskuze. Vím, že jsme jenom chci říct, že prostě ten odraz je v tom rozpočtu na rok 2000, v tom návrhu, co pak budu předkládat jako úpravu, tak tam jsou zakotvené ty věci, které jsme říkali. Víte jo? Ale totiž to jsme měli projednávat na tom minulém zastupitelstvu, to je z minula totiž tenhle ten bod. Tam už jsme se na tom nějakým způsobem pak dohodli, že už na tom pracovní. Že to je věc minulého zastupitelstva. To je to, co jsme si přesunuli na dnešní, jo? K tomuto bodu diskuze. Pan Fajnon. No já, ten bod jsme měli minule zařazený, ale neprojednal se. Ta zpráva byla zajímavá, nicméně není tam žádný číslo, který by se mělo rozdělovat. Ten poměr, s tím já nemám problém, jaký je mezi těmi jednotlivými sektory. A já podle toho, jak je rozbor hospodaření, kolik reálně se vydělává, a také s ohledem na to, co dneska došlo od pana Jirzy, který tam psal, že za 4 roky ty 4 nebo 5 hlavních klubů dostají asi 4,5 milionu, co jsem pochopil, že teda z hazardu to byly ty peníze. Říkáme. Takže
řádově, já si myslím, že si můžeme dovolit rozdělovat 1 000 000, ale od roku 2013, od roku 2012 si myslím, že ne. Takže já si myslím, že do toho rozpočtu pro rok 2013 by se měl rozdělit tím poměrem, jak je tady navrženo, 1 000 000 korun. Pan Gregor. No, já nemám teda problém s tím rozdělením, ale myslím si, že teda nějakým způsobem bychom ještě zvážit opravdu ten letošní rok. Já tady mám totiž ty cifry za rok 2009, 2010 a 2011. Nemám tady teda 2012, kolik z toho hazardu budeme mít, ale musel bych se podívat na tu přílišnou skutečnost, ale nevím, to nevíme, protože čtvrtletí přijde až v lednu. Já vím, že to není přesně. Je to přes 5 milionů. Ale i tak si myslím, že už z tohoto čísla bychom kategorie, zejména na ten sport, něco počítat měli. Já nevím, kolik by byla asi potřeba toho sportu z letoška. Mohu teda, nebo více jenom tady? Ne, pořád. No tak jestli můžu teda k tomu chvilku, nejdřív vás, tak mám čistý hlas, chci za všechny sportovce vám popřát svátky hezké a ještě nejlepší do nového roku. Pak jenom jsem byl překvapen, teda nejdřív jsem si myslel, že můj příspěvek, když jsem řekl, že jsme tady kvůli tomu, že si myslím, že něco dostaneme ještě letos, že vás to některé dohnalo k smíchu, myslel jsem si po první části schůze, že to bude jediný, ale teď u těch odpadů jste se rozveselili. My možná právě zase už nám to veselí skončí tady s kolegy. Já jsem všechny, nebo to naše sdružení takové zatímní, jsme vás obeslali těmi materiály, myslím, že si to každý přečet. Nám se zdá trošku divný, že my jsme 4. iniciovali tím dopisem, jsme oslovili pana starostu a zastupitele. Myslím si, že je divný, že teprve tím naším, teď jak jsme rozeslali tu zprávu, kterou jsme poslali, je první, co se to dostalo na zastupitelstvo. Protože ta věc o té změně zákona byla už někdy v březnu, říkám, v dubnu jsme i na to reagovali. Na zastupitelstvo se to mělo dostat minulý zastupitelstvo. Nevím, říkám, já jsem to teď radši přikládal té naší zprávě, jsem přikládal i tu zprávu, která tady je od 4. Prošlo to někdy v červnu sportovní komisí, pak to dokonce prošlo všema 3 komisema, jak kulturní, tak sociální, kde všechno procházelo úplně v pohodě, bez jakýchkoliv problémů, všichni jsme se dohodli. A divím se, že vlastně až to přichází teď pod stromeček na jednání, když si myslím, že opravdu ta proluka toho 1 roku je, tam bylo jasně řečený, jak to v tom dopise je, že na města přijdou finance víc, který vlastně udělají takovou čepici nad tím, co bylo vybíráno z toho hazardu, a o kolik přijde víc. V současné době je to vlastně nějaký nárůst 1,5 milionu. Tudíž my si osobně myslíme, že na to nějaký právo morální máme, jak jsem už říkal minule, není na to určitě žádný zákonný provedení nebo žádný takovýhle ten, ale je od ministerstva financí i od, teď nevím přesně, jak se jmenuje, je strana starostů, bylo apelováno na města, aby ty peníze se těm sportovcům nějaký dostali. Jelikož i pan tady kolega Goreský vám dá za pravdu, že jak jezdíme, tak slyšíme od léta, že dokonce od léta, že některé radnice už rozdávají peníze v Sackách, v okolí prostě i, myslím, že bylo i dost zpráv v novinách, že jste si přečetli. Mně se to zdá, že prostě tady není vůle, já když jsme u těch Vánocích, bych to přirovnal k takovému, když teda k tomu, protože jsem vycítil nějakou nesnahu teda ty sportovce takhle podpořit. Myslím si, že všichni ty kluby, jak jste viděli v těch tabulkách za ten letošní rok, třeba z těch peněz, třeba veslaři, který brali 350 000, letos nedostali ani korunu, takže už v tomhletom roce jsme silně tímhletím ovlivněni. Pardon, že řeknu takový přirovnání, trošku mi to připadá jako, když pod vánočním stromečkem najdeme krabičku, která je neoznačená, rozbalíme ji, ta rodina tam je velká, a v tom vánočním dárečku je mašinka, je tam jediný chlapeček, ale jelikož tam nevím cedulka, že to je pro toho chlapečka, tak někdo tu mašinku veme, pravděpodobně ten tatínek sebere ji a dojde ji někam prodat do
prvního jít za stavárny a za ty peníze si zaplatí nějaký svůj dluh, nebo něco, co potřebuje on. Já si osobně myslím, že na tady to, na určitou část, ty složky, které o to žádali, opravdu právo mají. A opravdu to udělá i těžký problém těm klubům, který já si osobně myslím, že v tomhle tom složení, nezlobte si to, jak řeknu, na tom není nic špatného a netvrdím, že každý by měl být sportovec, i když někdy v nějakém myšlení si myslím, že by to každému prospělo, tak je to, opravdu nevidíte tu realitu, která se v těch klubech vlisí, jaká je ta realita a vlastně co ty kluby, jaký servis vlastně pro to město dělá. To si myslím, že je doteďka neuznaný, už jsem minule říkal nějaký důvod, já to nechci protahovat, protože se ta schůze vám bude ještě zdržovat, máte rozpočet, to by bylo asi všechno, ale myslím si, že ty sportovci, nejenom my ve vedení, ale všichni, protože si nemyslím, že o tom rozhodujeme jenom nás 5 předsedů, ostatní omlouvám, jsou někde vytížený, takže že i ty sportovci to čekají a že si myslím, že jak je tam, jak byly ještě tabulky, které vám zasílal třeba pan Denemark, kde je opravdu ukázáno, že ta lista sportovní netrpí jenom tím, že třeba nedosáhne na tyhle peníze, ale trpí tím, že i ten počet, který se vykládá, která se vyčlenuje v rozpočtu, není zrovna vysoký, tak si myslím, že tady ty peníze jsou nutnosti. Děkuju. Já dneska, když to tak sleduju, tak hodně se tady mluví o seniorech. Ale bohužel mě líto, že mladí lidi nemají podmínky takový, aby z té listy museli odcházet do Milovic, kterou de facto tady Lisávně přestárla a Milovicí, tam je hodně mladých rodin a myslím si, že počítají, že bude 20 000 obyvatel. Já si myslím, že by se měl vymyslet nějaký systém, prostě aby tady vím, že ty lidi do Milovici mladí nechtějí s nima mluvit a nechce se jim z té listy. No ale mají tam přátelný byty, že jo, za určitý peníze pak to splácej nějakým způsobem, že jo, ale každý nemá třeba na 3 milionový byt nebo 2,5 milionový byt na hypotéku. A ztratí práci a pak jsou ty problémy. Že jo, exekucí dneska je strašně, že jo, to, já pocházím z Lenči, tam jsou rodinný bajky, teda rodinný domky a tam je, jako jsem, mě říkali 16 jo, vymyslet nějaký systém, třeba ty přátelné byty a ty mladí lidi tady si nějaký pozemek velký a udržet, něco postavit nebo nějaký, já vím, že to je zjednodušené, ale prostě tady hodně těch mladých lidí bude ubejvat. A Milovice počítají dálně do konta do roku 20 000 obyvatel. A to je tam vidět, že tam je strašně dětí. Tady my máme problém ty děti schánět do toho sportu, i když